Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vám všem ve Dvořákově síni pražského Rudolfina. Poslouchají nás také posluchači Českého rozhlasu Vltava, dobrý večer i vám. A vám všem, kteří dnešní večer sledujete na internetu jako videopřenos. Začíná finálový koncert 57. ročníku Mezinárodní rozhlasové soutěže pro mladé hudebníky Concertino Praga. My jsme teď slyšeli dětský pěvecký sbor Českého rozhlasu se sbormistryní Věrou Hrdinkovou. Poprosím ještě jednou o krátký potlesk pro ně. Dnešní večer přinese velké hudební úsilí. Úsilí, které uvidíte na pódiu. Protože čtyři mladí hudebníci, kteří za námi míří na tento finálový koncert, se museli probojovat. A věřte mi, že to nebylo jednoduché, protože se nám každý rok hlásí neuvěřitelné množství skvělých hudebníků. Dnes tedy uvidíme čtyři vystoupení. Včera v Anežském klášteře, pokud jste náhodou někdo byli, my jsme soutěžili s ročníkem 57 také v komorní kategorii, tam už vítěze známe, byl to moc krásný večer a dnes tedy dojde na solisty. Pořadateli Concertina Praga jsou Český rozhlas a Akademie klasické hudby. I díky tomu můžeme a naši solisté, naši hosté vystoupit na koncertech Dvořákovy Prahy, tedy mimořádného festivalu. Jsme rádi, že ten prostor právě díky tomu můžeme dostat. Nejenom v Rudolfinu, ale i v Anežském klášteře. Rodina nadace Karla Komárka je také velmi důležitá pro Concertino. I díky ní máme možnost ty hudebníky přivítat a pokud Concertino Praga sledujete už nějakou dobu, tak možná tušíte, že od 60. let je na hudební scéně. V roce 1966 vznikla tahle soutěž v redakci hudebního vysílání pro děti a mládež. Odkaz Antonína Dvořáka a to propojení s ním a Dvořákovou Prahou my dodržujeme i dodnes, protože Antonín Dvořák sám podporoval mladé umělce, podporujeme je i my a podporujeme je nejenom tím, co od nás můžou získat, ale především tím, že na prknech se symfonickým orchestrem Českého rozhlasu můžou vystoupit. Dnes ty čtyři výkony bude hodnotit mezinárodní nezávislá porota. Dovolte mi přivítat tady ve Dvořákově síni. Ladies and gentlemen, please welcome members of the jury. Předsedou poroty je houslista a dirigent Dmitry Sitkovecky. Dobrý večer. Je tu s námi i koncertní mistryně Vídeňské filharmonie, houslistka Albena Danajlova. Máme tu i zástupce Evropské vysílací unie a viceprezidenta Evropské unie hudebních soutěží pro mládež Justase Dvarionase. Je tu i violončelista Pablo Ferrandez. Dále klavírní virtuos Ivo Kahánek. Flétnista Vídeňské filharmonie Lik Mangolc. Klavírní virtuos Roman Rabinovič. Klarinetista a ředitel nadace Bohuslava Martinů Irvin Veniš. A jsme moc rádi, že je tu i hornistka Berlínské filharmonie Sara Willis. Čili vidíte, mimořádní interpreti budou hodnotit mimořádné interprety. Vy, milí diváci, budete moci také hlasovat, vy rozhodujete o ceně divácké, konkrétně o vítězi stipendia ve výši 500 eur od Karel Komárek Family Foundation, to bude ale až po vystoupení všech těch čtyř stólistů. Podrobné informace vám k tomu dodáme. Začneme s Fabianem Johannesem Egrem. Je to německý flétnista, který studuje na institutu Leopolda Mozarta pro mimořádně nadané studenty v Salzburku. V posledních letech získal několik prvních cen v národních, ale i mezinárodních soutěžích.
vystupoval třeba na Mozartvoche Salzburg a není to jenom interpret, je to také autor skladeb. Autor skladeb pro sólovou flétnu. Ve Finsku uvedl v loňském roce svou skladbu Icy Times pro flétnu a klavír. Je to velký fanoušek Antonína Dvořáka, svěřil se nám, že miluje jeho symfonie. Pro dnešek ale nezvolil Dvořáka, ale Jacquesa Ibera. My si vychutnáme koncert pro flétnu a orchestr. Dámy a pánové, přichází nejenom dirigent Jan Kučera, flétnista Fabian Johannes Egger, ale potlesk patří i symfonickému orchestru Českého rozhlasu.
Thank you.
Fabian Johannes Egger. Vidíte, jaký slibný začátek toho finále 57. ročníku Koncertina Praha. My vyměníme hudební nástroj, flétnu už dnes neuslyšíte, ale zajímavé je, že především zahraniční interpreti, kteří se účastní a soutěží v Koncertinu, říkají, že mají rádi české skladatele. Sice je potom nevyberou do programu, ale pokud Fabian měl rád nebo má rád Antonína Dvořáka, tak další solistka, kterou je Margareta Počebut, tak ta má ráda Františka Ondříčka. Tak i tenhle odkaz tohoto hudebního skladatele pokračuje, i v zahraničí po něm sahají. My ale vyměníme Jacques'a Ibera, jeho koncert pro flétnu a orchestr, za Maxe Brucha a jeho houslový koncert číslo 2 D-moll opus 44. Ukrajinská houslistka Margareta Počebut se narodila v Charkově, potom tu hudební dráhu zahájila už v 6 letech v Kyjevě ve škole pro talentované děti. V současné době studuje na Mezinárodní Menuhinově hudební akademii ve Švýcarsku. Už před 8 lety debutovala na koncertu se symfonickým orchestrem, čili těch zkušeností už má několik a na to vystoupení se symfonickým orchestrem Českého rozhlasu se velmi těšila. Každopádně jste ji mohli vidět v koncertních sálech nejenom Ukrajiny, ale Itálie, Francie, Švýcarska, Rakouska a také pochopitelně České republiky nebo Slovenska. Je také laureátkou více než desítky prestižních mezinárodních soutěží. Uvidíme, jak se jí povede letos. Minulý rok jsme měli mezi 4 solisty jednu ženu, ta nakonec vyhrála, to byla houslistka Diana Čauševa. Tak uvidíme, jak dnes opět jediná žena mezi 4 solisty uspěje a potom, jak samozřejmě obstojí u vás v té divácké ceně. Na to jsem moc zvědavý. Teď už ale přivítejte Margaretu Počebut, opět dirigenta Jana Kučeru a Symfonický orchestr Českého rozhlasu.
Margareta Počebut, ukrajinská houslistka a její vystoupení na finálovém koncertu 57. ročníku Koncertina Praha. Dámy a pánové, před námi je 20-minutová přestávka a po ní dva klavíry, respektive jeden klavír dvakrát a Denis Stefanov a Adam Znamirovský. Tak zatím krásný večer a určitě s námi zůstaňte.
Ještě jednou krásný dobrý večer, dámy a pánové, vám ve Dvořáku v Jesíni Rudolfina v Praze, ale také vám, posluchači Českého rozhlasu Vltava. Finálový koncert 57. ročníku soutěže Concertino Praga pokračuje. Jdeme do druhé poloviny. Do druhé poloviny s hudbou Felixe Mendelssohna Bartholdyho a také Edvarda Grieg'a. Za chviličku za námi přijde Denis Stefanov. Ale ještě bych rád připomněl, že Concertino pořádají Český rozhlas a Akademie klasické hudby. Letos, jak už jsem tedy zmínil, po 57. Jsme moc rádi, že dnešní koncert je součástí Mezinárodního hudebního festivalu Dvořákova Praha. A v té druhé části se zaměříme, jak už jsem zmínil, na klavír. Je trošku ošemetné zmiňovat národnosti u interpretů, protože přiznejme si, v hudbě to není zas tak důležité, důležitý je výkon, ale u Denise Stefanova musím zmínit, že on má sice ukrajinské občanství, ale cítí se být Čechem. Žije tu s rodiči od malička a chtěl, abychom to i tady na pódiu Rudolfina zmínili. Je to interpret, který hraje na klavír od 4 let, studuje komorní hru a také gymnázium a hudební školu hlavního města Prahy. Účastnil se také řady soutěží a mohli jste ho vidět třeba na Chopinově festivalu v Mariánských Lázních pravidelně. Tak i tam míří. Je to zejména sbírání nových zkušeností a příležitostí důvod, proč se nám mladí interpreti do soutěže hlásí a právě to je také případ Denise. Vybral konkrétně klavírní koncert číslo 1 G-moll opus 25 Felixe Mendelssohna Bartholdyho a my můžeme držet palce. Denis Stefanov, dirigent Jan Kučera a Symfonický orchestr Českého rozhlasu.
Denis Stefanov s hudbou Felixe Mendelsona Bartholdyho. Tři čtvrtiny za sebou má finále letošního koncertína Praha a my už máme před sebou to čtvrté. Věřím, že nejenom vy, ale ani porota to nebude mít lehké. Porota rozhoduje samozřejmě o čtyřech místech, vy o jednom. Diváckou cenu od vás získá jenom jeden z interpretů a uvidíme, jestli to bude právě Denis Stefanov nebo Adam Znamirovský, který přijde za chvilku, nebo Margarita Počebut, anebo Fabian Johannes Egger. O tom rozhodujete jenom vy. Připomínám, že hlasovat budeme samozřejmě až po tom čtvrtém vystoupení. Vy, milí diváci, ve Dvořákově síni Rudolfina při východu u dveří obdržíte hlasovací lísteček a máme tam pro vás připravené schránky a do nich vhodíte svůj hlas jednomu ze čtyř interpretů dnešního finálového večera. Edvard Grieg, to je hudební skladatel, který nás čeká. Teď uslyšíme klavírní koncert A-moll opus 16 v podání českého klavíristy Adama Znamirovského. Stejně jako Denis hraje už od 4 let, je to interpret, který se věnuje hudbě od těch 4 spontánně. Mě by hrozně zajímalo, když to totiž vidíte, tu informaci v textu, jak to vypadalo v praxi. Podle mě mladí hudebníci chodí často kolem nástrojů, ať už svých rodičů, anebo svých příbuzných a nedá jim to, aby na ně nesáhli a potom už to jde samo. Základní umělecká škola nebo soukromý učitel a vidíte, potom je tady můžeme přivítat na koncertínu. Adam Znamirovský od 7 let velmi úspěšný vyhrává různé národní, ale i mezinárodní soutěže. Třeba v jeho trofejích je první cena mezinárodní soutěže Virtuosi per musica de piano forte nebo první cena v soutěži Béla Bartók International Piano Competition Graz v Rakousku. Zúčastnil se letní hudební akademie v Kroměříži a několikrát vystoupil na festivalech Pražské jaro a Smetanova Litomyšl. Stejně jako třem předchozím i Adamovi držíme palce, přivítejte ho velkým potleskem a přichází také dirigent Jan Kučera. Hrát bude pochopitelně Symfonický orchestr Českého rozhlasu.
Adam Znamirovský a jeho výkon na finálovém koncertu 57. ročníku Koncertina Praha. Velký potlesk dirigentu Janu Kučerovi a Symfonickému orchestru Českého rozhlasu. Dámy a pánové, jakmile budete vycházet ze Dvořákovy síně, obdržíte hlasovací lístek, vhoďte, ano, máme tady ještě Adama, takže určitě...